Vítám vás u třetího dílu z Beyond Reality. Dneska si vykraftíme první nástroje a společně tady s panem Sírem vám zkusím najít nové naleziště nějakých hrud. Ale k tomu se vrátím později. Nejdřív si vykraftíme nástroje, které jste z minulého dílu, což byl vlastně velký timelapse, jsem si tady natěžil. Takže my si budeme vyrábět nejdřív hammer. To si doufám pamatuju, potom budeme potřebovat violova a dvacíny. Více tady nemáme. Ne, nemáme. Tak, vezmeme si nějaký dřevíčko. A protože na tohle používám na pálení uhlí. Jo, jinak, zjistil jsem, že tady nejde vypalovat uhlí normálním způsobem. A musíte k tomu mít tuhle strašně pomalou pec. Jak sami vidíte. To je strašný, já jsem vždycky tady měl elektrárnu pomocí uhlí a teďka, no, uvidíme, jak si poradím. Asi budu na ropu. Žádné ekologie, to je pro slabochy, pěkně na ropu. Takže nejdříve si uděláme pár tyček. Udělám si hammer, schválně si to pamatuju. Jasně, že si to pamatuju. A ohňostroje. Jak se mi po nich stýskal. Tak uděláme dvě cínové pláty, dvě olověné pláty. A pokud se nemýlím, tak se to kraftí. Takhle se kraftí šroubovák, nebo jak se kraftí? Nejdřív si pilus a nejdřív jsem si chtěl vykrotit pilu. A nyní potřebuju tady tu hlaveň, na kterou potřebuji tady file. Ten se kraftí ze styku a dvou plátů. To se není špatně, že by z toho... Co jsem sakra dělal správně? Špatně. File, stick. Sakra, špatně. Tohle vycraftit nejde. No to je na vycraftit toho materiálu nebo co? No říkej tomu, že to si tohle nejde. Takže bych fail hned na začátku. A z olova by to mělo jít. Ani z olova to nejde. Tohle jde. Aby to tady je. Tohle. Takže olověný, tohle to si můžu udělat. Teďka proč mi sakra nejde? Aha. A na tohle to doufám nepotřebuju. Na... To chce speciální tyčku nebo... Jo. Takže zatím máme jenom kladívko. Co pak tu máme další iron? Ten k něčemu nebude. Měď. Já se tohle zpátky nějak se na ingoty. Přepékáním. Já se můžu aspoň pár tětiček. Zbavit se pár tyček. A když to udělám... Měď. A na mědi mám málo. Co to dělá tohle? Tohle je nějaký kámen špinavý. Doslova. Jo, tak tohle na začátku. S
Sakra, já už jsem se těšil, že budu mít nějaký hezkou pilku na dřevu a nic. Jinak jsem si v timelapsu tady vyčistil pár stromů, vyčistil tam tu horu, kde chci mít později dům. Trošičku objevil mapu. Trošičku. A udělal tady menší farmu na jídlo. Žádný masíčko hezky, z krabiček ani tak. Pěkně vegetarián ze mě bude. Jak tam je takovej miniboss, ale do něho se zatím pouštět nechci. Na něho zatím nemám krumpáč. Ano, krumpáč. Tak, co jsem to chtěl? Počkej, já jsem si... Stolik failů, tak asi dneska budeme těžit. Počkat. Jak jsem si udělal skladiště a jakmile získáme gold a něco málo železa, tak začnu první speciální mod, jak bych řekl, kouzlení, čarování, tak nějak, kde budu čarovat s kytičkama. To možná zní divně, ale jo, chtěl jsem si vykrapt, já to furt skrz ty dveře, ještě jsem si udělal ten pressure plate. Ještě jsem chtěl udělat tady takovou speciální věcičku, která se mi celkem přijde vhod. Jakže to bylo? Sleeping bag. Jupi, můžu spát na zemi. Tomu říkám, nový level. Teďka jeden. Nějaký věci mám, jídlo mám. Já jsem viděl tu blbá mapa. Tady je. Tady jdeme tam jinak, tady jsou i těžší mobové. O dost těžší, tady už jen tak výbuch creepera creepera nepřežijete, nebo i obyčejný skeleton vám dá pěkně na zadek. Jinak jsou tu dva typy oreček, jsem říkal ty po jednom. Nebo obří naleziště. 3x3 čanky je prostě jedna ruda v jednom patře. Nebo nějakém rozmezí. Našel jsem dvakrát oil sand, ze kterého se dělá potom ropa. Ale jinak vidíte, to je taková přenosná postel. Ale nepodařilo se mi najít zatím ani jednu užitečné ložisko rudy. Jako je třeba měď, cín a železo. To začátku budu potřebovat strašně moc. Uhlí už jsem našel. Nějakou lávu. No vlastně ani nevím na co. Tady není Tinker's Construct. Tak jo, jdem sem dolů. Sem ne. Sem. Pak je tohle apatit. A bude další ohňostroj. Odhaduji. Protože apatit to není tak něco obyčejného, to musí být ohňostroj. Halo? Aha, tak si tady zrovna zasekl. Super. Tak tu máme dál fosfor. Apatit. No, tady je zrovna velké naleziště apatitu. Tak si ho neoznačíme, kdybychom ho někdy potřebovali. Apatite. A hospor. Nějaký takový lens. Tu barvičku můžeme dát. Marble, to se mi bude... Co to je? Uf, já už jsem myslel, že je tady granit. Který zrovna nemám moc v lásce. Tak doufám, že se mi aspoň podaří najít nějaké železo nebo zlato, nejlépe obojí. Abych mohl... No, to už je to špatný. Máme lapis lazuli. Řekněte mi, že je to zlato tam vzadu. Řekněte mi, že je to zlato. Ne, to... Ne.
Jo, zabil jsem creepera. Jak vidím, tak to bylo monstro několikrát za každý díl, no. Já jsem z toho rád, že to úplně skáč. Hop, hop. Co pak tu máme? Olovo, to je teďka na nic. Já jsem zjistil, že z něho nejdou udělat nástroje. Sakra, že jsem si nakoukal dřív. A tady železo, to se mi hodí. Mohl bych trošku svítit. Tady něco, tady není nic. Jdeme zpátky, tohle vezmeme, máme malou uhlíčka. Proto máme málo pochodní. Tady je zinek, který mi jo, ten se budu už hodit potom na slitiny. Tady to pokračuje. Nějaká divná travička v podzimí, což vůbec nechápu. Jak je tohle možný, ale... No. Radši se nesnažím pochopit Minecraftovou logiku. Protože každý, kdo to zkusil, se stal za chvilku bláznem. Ale... A tak počkat, ty tady... Ne, to je taky jenom bug. Máme ovečku, vy jste se na paní ovečku trošku ztratila, ne? Že se takhle hezky dole. Co pak máme tady? Železo. Já si snad dneska udělám to, co se mě v plánu. Stříbro, to se taky bude hodit. Stříbro, no radši bych železo. Zlato, zlato. Jo. Konečně. Co pak je tady? Stříbro. Kdybych byl, našel nějaký diamanty, nesl bych se z další zlato, nice. Máš ho co pryč? Zlato prostě chci. Jinak se mohám, že nic nevidíte, ale momentálně nemám nějak extra moc uhlí. Ale no tak, já chci železo. Zinek. Hajzlík. Matrix. Tak už není Matrix. To vidět, že se dá zabít to dost hůř. Nějaké duše mi tu lítají. Další silver, když ho nepotřebuju. Já chci železo, sakra. Konečně nějaký železo. Železo. No, to bych taky mohl vzít. Mám ještě místo, mám ještě místo. Vlastně konec konců bude později celkem budu to hodit. Zde potom to budu mít už kvanta, ale... Do začátku. No, aspoň jsem našel lapis lazuli. Krásné bude barvivo. Jinak já budu stavět asi ze z magmatu. Ale teďka se pokusím zabít Endermana. Víš, tak to bude moje smrt, ale to nikomu nevadí. Další stříbro. Tak jako, vzít si ho můžu. Jo, jsem seraf, ale... Já jsem ještě nikdy nehrál na normální obtížnost. Ozvlášť tady tenhle modpack. Mám
Měl bych se najíst, když je to škoda, ale musím z ničeho najít, jinak za chvilku zemřu. Zinek... Jo, tebe vemu. Tebe taky vemu, Nikl se hodně hodí, ten ještě nemám. Teďka blag. Zinek vemu. Co pak máme tady? Máme zlato. Jo. Nikl. Lapis. Nějaké zlato se týku, že jo. Ty mi neunikneš. Ty ani nikdo ne. Zlato je moje. Že jo, zlato. Tohle mi malem uniklo. Pokud... Kolik mám železa? Hodně, stříbra výborně, dva, tady ty prášky toho. Jo, jenom dvě železa. Tři železa. O, tak hol budu muset ještě těžit. S tím zničeným krumpáčem. Zinek. Zinek. To je sice super, ale já bych chtěl nějaký železo. Nebo hodně mědi a cínu, ale cín jsem zatím nenašel za žádný. A radši budu už držet shift. Co to je? Železo! A dokonce je to lepší, teď tady mám 10 nuggetů. Dobrý, dobrý, žiju, žiju. Tady bych si ještě mohl dostat, ale potom už budu muset se vrátit, už nemám žádné jídlo. Nespadnou tady. Tohle se hodí. Jestli tak to někde železo není, žádný nevidím. Tak pro tebe nejdu, kamaráde. To ani pro kýpa, ani pro tu duši. To mi za to nestojí. Chce se vyspat? Jasně, že jde. Nechci mít nahoře hodně monster. Protože se jim nedokážu tolik tak moc dobře ubránit. Takže jdeme zpátky. Zpátky domů, přepečeme želízko. Ne, musím jít na ještě nějaký. Ne, než musím pro jídlo. Ano, tohle jsem žrout se ve mně nezapře. Jojo, papání, kdo jsi pro tebe? No, ještě to možná chvilku počká. Ne, musím jít hned. Tak jdeme. Hezky nahoru po schůdkách. Pěkně vyskočíme nahoru. Vememe si. Nevememe si, vypalíme si nějaký ty kovy, které jsme našli. No, nevím, jestli se mi chce k tomuhle přibližovat. No, to by nemělo být nebezpečný, ale...
jsem tamhle. Sakra se bojí. Tady tohle by mělo být hodně nebezpečný. Stejně jako tohle. Tady tu trošku, ten mid dungeon, ten bych si mohl kouknout. To by mohla být sranda. Jupi, jdeme na sebevraždu. Asi musím uklidit všechny vzácnější věci. Není, není. To je nějaký vyrostlý. To už mám hnát. A nevím, jestli mi bude jedno blko stačit. Jako bude muset zatím, no ale. Sakra. Takový fail hned na začátku, já myslel, jak jsem si to tady krásně připravil. A ono prd. Ono nic. Ty už 20 minut. No, tak to jsem toho moc nestihl. Tak až příštím díle bych začal s tím a tady si jenom doufám stihnu přepect nějaký to železo. Abych vám mohl ukázat. Nebo šlo by to i ze stříbra. Vypadá to, že jo, stříbrný plejty. Tak je tu někde na to recept. Jo. Tak. Onem vypečeno, teďka železo. Tam je nepotřebu, tohle nejde vypect, tohle nejde vypect, tohle nejde vypect. No tak. Dvě železa, jedno železo, dvě železa, synek, silver. Silver dáme vypékat ještě. Jasně, že já jsem tady tomu chodil. Samozřejmě. Vážně to nejde ze stříbra. Je tu někde šroubovat nebo dláto, jak se to jmenuje, file. No, dublingo nepotřebuju. Ne, ze stříbra to nejde. Je to z mědi. Ze zinku. Je to ze zinku. Na zinku to už nepůjde, já jsem se nekoukal na tohle, já jsem koukal na tohle. Pod sebou celou tyčku neprdím. Na to nemám nic. No tak si hol vykrtím jenom polovinu toho, co jsem chtěl. Si vykrtíme. Tady ty pláty. Tyčku prosím. Železní šroubovák, dva nástroje. Něco málo přepečenýho. Ještě přepeču ten zbytek a už to asi ukončím. A příště se teda vehneme na kytičky. I když to zní blbě, tak na kytičky. Nechám přepec tohle, tohle mezi tím doufám stihnu. Předělat na tohle, dám to tohle,
hned zeptat s někým, protože je toho méně, tohle je rychle vytáhne, aby se naučil přepejkat. Mám zlato. Tak si ho dáme sem, sem. Kde je zimek, to je cín. Zimek, cín. Olof dáme sem, protože ho nepotřebujeme. Mě jsem najednou zjistil, že nejde. To je vážně na nic. Ach jo. To jsem dvě hodiny těžil, ale teďka jsem tolik surovin. Teďka jdu těžit na chviličku a mám hned tolik. No. Jsem také zvětšoval barák, staral se o jídlo. Tady bych měl asi za chvilku jít sklidit. Jo. Sklidit. Dobrý nápad. Není. Je. Kde pak ty fajn holky jsou? Jo. Tady mám ještě kámen vypálený. Tady. To nám to ještě hodně zbylo. Tak já se s vámi pro dnešek asi loučím a uvidíme se u příštího dílu. Čau!